máme bágu. Víc než jsme schopný uvést. Tak co jedem? To není pohádka. Mám si zase vyndat krytky? Mohl bys, prosím. A pojď. A můžeš stop. A to s kým jsi byl na tom neuvěřitelném výletě? My jsme jí říkali, tam jsme s nějakýma bílá otrokářka. Je ta paní, která přes $2 neplatila tu kázi, takže někdo asi tam skudli za to 14 dní, že se nechutili. A mě samozřejmě od rána do večera půjčila. Kolik jsi zhubnul? 4 kilíčka asi. 4 kilíčka. A jak se napojím, že budu jim matrý. Vždycky já odbývám.